Ahoj, chtěl bych všechny pozvat na sérii proti Ruchům Brno u nás tady na Tempu v 13:00 odpoledne. Zatím jsme hráli všechny série, které jsme hráli, takže můžete očekávat skvělý baseball a těšíme se na vás. Chtěl bych všechny slyšet. Vždycky Tempo. Hroši Brno, tým, který má silnou narazovací baterii, ale my máme taky, lze očekávat vyrovnaný zápasy s málo doběhama, a asi to bude o tom, kdo udělá nějakou chybku v poli a kdo bude tlačit celý ten zápas s běžcema na metách. Na tu sérii se těšíme a půjdeme si pro další výhru.